Chcete vidět, jak se vyrábějí japonské samurajské meče? Pak byste měli navštívit Swordsmith Hiyomitsu Kikyo ve městě Aioi v prefektuře Hyogo. Poslechněme si slovo od mečíře, pana Mitsushi Kikyo v Kikyo Hiyomitsu Swordsmith Studio. Lidé se mě často ptají, stále vyrábíte japonské meče? Ve skutečnosti se japonské meče v moderní době nepoužívají a ani nemám v úmyslu vyrábět nástroje k ubližování lidem. To je zvláštní příběh, protože japonský meč byl původně zbraní. Jako mečíř mohu říci, že japonský meč má v sobě duši. Začneme konstrukcí fretky, což zabere nějaký čas. A kalení se provede během okamžiku. Aplikace jaky nebo zakalení způsobí, že se objeví vzor čepele, aktivuje se základní železo a vytvoří se zakřivení. Když držíte krásně vyleštěný japonský meč v rukou, pocítíte tajemné kouzlo, které jste nikdy předtím nezažili. Existuje mnoho věcí, které je třeba zvážit, jako je vzhled, vzor čepele, základní kov, hmotnost, pocit, napětí čepele a tak dále. Pochopíte, proč si japonský národ tohoto váží již tisíce let. Jako moderní mečíř bych chtěl vyrábět proslulé meče, které jsou atraktivní a oslovují srdce lidí.